Máme neděli 26. Krásnou slunečnou showers, pěkně. Asi 14 stupňů, no, pohodička. Jsem stával ve 4 ráno, šel jsem spát asi u půlnoci. Jetlag furt zabíjí. Franta spal trošku díl, no. Celý moc ne, asi tak o celou hodinu, no. Od 8 hodin od rána se díváme na internetu na to, no. Na bydlení, nějaký bydlení, no. Teďka je poledne a jelikož jsme z levnýho kraje, tak jdem do IKEA se nažrat. Co se mi tady líbí na tom autě, jo? Tak to je to, že máte prostě klíče tady u prdele. Zmáčknete tlačítko. A jedeme. To je jako hošani v Japansku vychytali. Nějaký krutopřísný rap tady jde ze satelitu. Takže máme něco po 12. hodině. Ujeli jsme 14 km. A jdeme do té IKEA, no, se najít. Dneska slítem nahoru do restaurace. Tam už budou mít otevřínou a takovýhle tady mají laufy, no. Takový děla. Komíny, ty. Takže už jsme si vystáli z toho dlouhou frontu. Jo, ale máme tady meatbally z kaší. Tady ta porce meatballů za $5. Muffin za $1. A nějaký pití bezedný nebo káva taky za $1, takže. Dobrou chuť. Nějakých $7 a taxa. Takže si myslím, že na zdejší poměr je hodně dobrý. Jídlo dobrý, přežraný. Franta ten je zažraný. Jsme v Real Canadian Superstore. 175 gramů šunka. A nejlepší je tady značka prostě levná, co se jmenuje No Name. Chceš něco za levno, kup si No Name značku. Jo. Takže tak, Franta si kupuje nějaký potvory tady živý. Tady dělej. Když spolu zápasem asi to nejde. Chceš si koupit housku? Není problém, stačí si vzít asi tak pytel po 50. Jo, tak pohoda, našli jsme nějaký pečivo, co vypadá jak český, no. Dokonce to není ani moc drahý, no. Budeme zkusit, kolik nám vydá kanadských dolarů. Bankomat. Vidíme, jaký mají limity, no. Jsem zkusil tisícovku, no. Co mi z toho vyleze, no. Maximum prej 800, no. Tak dám 800, no. Vybírám na auto pomalu, ale jistě. Tak prej 800, tak to najednou to změnilo na 400, no. Tak 400 zkusíme, no. V tom rechtá, tak sám by to dala 400, no. To budu vybírat asi na 20krát. By mě zajímalo, jsou nějaký poplatky za to, nebo něco takového. Je to tu. To je ještě moje, tohle. Jo, to si vám. A Frantovi to nedalo ani korunu. Frantovi nefunguje bankomat a zase nemůžu platit ve Walmartu, no. Nevím, co je lepší, no. Ale já myslím, že ten Walmart. Tak Franta neuspěl, no. Já nic nedostanu. Já se budu muset převíst na ten jejich účet asi. To je v prdele. Tak nic, no. Asi 50. pokus a ani dolar. Ne. My máme ledničku, no, tak udržujeme teplotu, aby se nám nedostekli sám. Trochu sluníčko. Máme naše oblíbená IKEA. Kde mají nejlevnější jídlo pro nás. Dneska slušný objev ten Real Canadian Superstore, no. Tam se dá slušně nakoupit. I pečivo tam má takový podobný českýmu a pohoda, no. Máme 6:30. Večer, odpoledne. Najednou slunečno. Unavený teda jsme furt. No ale Franta se nějak rozhoupal a zkoušel volávat ohledně ubytování a akorát jakož je neděle, tak to dneska moc nejde, no. Ale jedno ubytování nějak tak se s nějakým šéfíkem tam dohodnul, tak se na to jdem podívat, no. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Takže jsme dorazili tady před nějaký ten barák. Teďka tady počkáme na majitele nebo na to, kdo to pronajímá. Uvidíme, no, jaký to bude. Na prvním bydlení. Byl to tam, pronajímal to tam nějaký Aziat, nevím, co to je přesně. Neorientuji se v tom. Také, no. Vypadá jak nějaký veterán z vietnamské války trochu. No, jako ne, nějak to šlo, ale asi největší, co tam jako chybilo, byla trouba, no. Prostě tam byl nějaký jako vařič dvoupotínkovej. Jako což si to, myslím, že ani v inzerátu tak nebyl. Nebyl to zase taková úplně extra výhra, no, ale zase nebylo, dalo by se to. Nebylo asi to nejdražší, no. To vycházelo na 900. No, kolem 900. Což jako je zase na druhou stranu bomba, no. Asi. Ale pěkný Lexus, no. Ale
ale ještě se určitě koukneme jinde, no. Uvidíš se, kde budeme bydlet nakonec. No, chce to vidět toho asi víc, protože jako... Není to ten typ bytu, po kterém by člověk hnedka skočil, jo, tady chci bydlet úplně. Jak jako lokace tady, je to pěkný, takový přátelský. Super. No, teďka si pojedeme se kouknout do nějakého parku, jak to tady vypadá po okolí, když je hezky, čas je a nějak vidíme, no. Je to tu pěkný, jo. A nějak ještě k tomu bydlení, jo. Museli jsme to pronajmout na 6 měsíců. No a v případě, že by prostě nějak jsme potřebovali někam jinam, tak musíme se na náhradu nebo to doplatit, no, takže to v tomhle směru nic moc, ale asi jiný to nebude. Takže jsme dorazili do té Nose Hill Parku. Pak krásně dneska. No a tak se jdem podívat. Jsme se tu vyšlápli větší kopeček. Máme, nevím jak Franta, já mám sucho puse, že bych vysrkl ten záchod u nás na hotelu. No a vypadá to tady takhle, no. Já bych to zkusil doleva. Doleva, doleva, doleva. Jestli tam dojdem. Jsme se prošli jako i, nevím, necelý 2 kilometry. A jdeme zpět do auta. A teď nevím, co bude. To tady rozbombardovaný jak Sarajevo. Jedeme se podívat. Tady na parkoviště nějaký výhled tady snad bude. Ale to tady fakt masakr. Jsme tady na dalším parkovišti. Takhle vypadá výhled z Nose Hill Parku na downtown. Tak dále. Sarajevo downhill. Tady pěkný, příjemný. A cestička lepší. Dívá. To ani nevypadá, co? No. Tady hřiště. Já. I byči z tohohle. Franta jde zkusit vybrat, jestli mu to tady dají nebo ne. Takže další bankomat. Zase maximum výběr 400 a tentokrát to dolej Frantovi. Je to lepší tady, protože to dávají 50. Takže jsem vybral dneska 1200. Jako ty jejich peníze nic moc ohebný. Nadítý jak svině. Co semafor to červená normálně, šílený. Ale naštěstí tamhle vzadu je hotel. Musíte si vyčistit čočku od kamery tady.